pravé ruce. To se opravdu jen tak nevidí. Publika. I tady na mistrovství světa. Hodně rychlý start měla Norka, ta vyrazila jako kdyby píchlo žihadlo. A Ailey Childová také, ta drobná postava Britky teď už postupuje dál, předbíhá Karaderejovou z Turecka. A sledujeme také Stambolovou, ta začala o něco pozvolněji, alespoň pokud to můžeme srovnávat s během Ristanany Traceové, které zdá se ta sádra na ruce zas až tak moc nevadí. A drží se také Nigerijka, tak Odumosová, Tracyová a teď už také Stambolová, která ten závěr má velmi rychlý, už jde na první příčku, naopak Tracyová teď trošku vadne. A bude mít co dělat, aby se vůbec prosadila do té čtveřice, protože tady je to hodně vyrovnané. Childová momentálně útočí z první dráhy, Tracyová musí přidat. Tracyová je teď na druhé, třetí pozici, ale na postup to nakonec bude. A jako čtvrtá, tak zase trošku odlišné pojetí. Vaně Stambolová šla volno.